Bootleg hry část 2. Takže jako první hru bych si dal něco kvalitního. Je tu taková verze, která se jmenuje Getting Over It a je to fakt moc dobře zpracovaný. Takže bychom se na to mohli jít podívat, ne? Už vidíme, že vypadá to fakt moc dobře, vizuálně. Dáme New Game. Je to v zásadě to stejný jako normální Getting Over It, akorát, že je to normálně jakože ve Scratchi. Jo, jo! Hop! To se hrozně seká. Ne, já nechci spadnout. Oh man, you lost a lot of progress. Minecraft quiz. Welcome to the Minecraft test. Let's begin. When Atnit's wearing question, capitalize the first letter. Boy or the girl? The third. Furnace. Wow. What's the rarest ore in the nether? Netherite. Sorry, your answer is incorrect. Dejme tomu, že je to zastaralý, ok? How much ores can you do induct with a single piece of coal? 7. The answer was 8. I like sekana! Amazing! What do you mean? Je to fucking nahlas, ok? Stáhnul jsem to, ať to nerve uši. Jakože Mario. Hele, creeper. Jump power, no jasný. Nejvíc prostě. Wow! Cože? Oh yes! Co se to děje s tím? Ok, já jsem asi nějaký ježíš nebo... Ok, jedu dolů. To funguje moc dobře. Takže to, co máme teďka tady, je údajně úplně to samé, co jsme hrali minule, ale novější verze. Chci vidět, jak se to vylepšilo. Dobrý generátor. V pohodě. Vygeneruj mě ve stromě. Ale ne! Tenhle generátor je asi ten nejhorší generátor, který jsem kdy viděl. Ale to prostě nefunguje. Oh. Normálně, podívejte na to. Můžu tady pokládat TNTčka. To je super, že? Tohle je ten svět, ve kterým chci žít. Ano. Jsem nějaký naspeedovaný, ne? What the fuck? Počkej, cože? Co se děje? Wow, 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 wow. Já prostě přijdu a udělám epileptický záchvat. Totálně. Wow. Tam tady TNTčka. To chci bouchnout. Ow. Co je tohle? Jmenuje se to Minecraft. O, oh, už to miluju. Nemůžu chodit. Protože můžu zbavit těch bloků trávy. A můžu je udělat v podzemí. Nemůžu třeba kliknout i na Steve'a, že by byl krakonoš? OK, totálně se zaseklo. Když máš mu F-ko. Ohoho! Teď jsem pán vesmíru. Zničil jsem úplně všechno. Tohle bude asteroid a my jsme raketa. Wow! Jdeme úplně někam do háje. Geometry Dash Games. Yes. I need it. Agario! What the f? Teď vám zapnu zvuk, ať slyšíte, co se tady děje. Myslím si, že si to neužíváte. Já taky ne. Jakže mě to hodí na start, když se něčeho dotknu. Maze died. Co to je? Si tady mám jakože nalít malinovku a udělat. Normálně tohle je kopie Geometry Dash, je úplně doslova kopie. Normálně to nerozeznám rozdíl, to je tak strašně přesný. A ještě to bylo asi na nějaký čtvrtý stránce. Jak tohle může být na hlavní stránce? Co to je? Můžete tady udělat nějaký straight fly action. Tut tut. Tut tut. Tut tut. Tut. Cože? OK, pohodě. Ta hra je tak zabugovaná, že to jde.
Wow! Takže hele, co si asi vyberem? Oh yes. Ok, excuse me, ono to po mně chce peníze. Ok, koupím to, proč ne? Tak. Payment successful. Já to fakt koupil. Kurva, koupil jsem to! Ok. Elevátor, 3D simulátor. No. Tutut, co se stane, když to vyrvem? Wow, to je moc dobře udělaný. Ahoj. Tutut. Cool! Tak, jednička, samozřejmě. In the elevator. Yes. Můžu něco vyndat, ať je prdel. Můžu něco udělat, abych to třeba rozbil? Asi jdeme na new game. Can our partners collect data and use mobile endeavor? No. Musíme sbírat data, aby je prodávali do Ruska, abych mohl používat tenhle ten hnus. Windows Vista, ano. Ad closed by Google. Ale ono to nezavře reklamu. Tam je furt ta debilní věc. Windows is loading files. Pojď, dělej, načti ten bootleg. I wanna install my Windows bootleg. No pojďte na ten JPEG. Installing Windows. Jen jogurt a ovoce z mlékárny Kunín. Ou! Ono už se to nainstalovalo. Wait, to je horší jak Windows 10 instalace. Vypadá tak Minecraft ještě k tomu. Completing installation. To ještě bude trvat 2 hodiny. Minecraftová animace. Asi na hovno performance mám, když instalace trvala 2 hodiny. Wow, to je velice high budget. High resolution background, víte co? Windows Media Center. Ono to funguje! Wow, já to rozbil. Jak je zvykem, tak si otevřeme Internet Explorer. Wow.